Za mnou můžete vidět fotky, které vyfotili členové našeho fotokroužku. V rámci něj studenti fotí na školních akcích, či si účastní celostátní soutěže fotokontest. Právě se nacházíme v dílně keramického kroužku, který není otevřen pouze pro naše studenty, ale i pro širokou veřejnost. Výrobky, které si zde členové vyrobí, si mohou odvézt domů či prodávat na akcích školy.